Tak směle. Výborně. Vypadá to pěkně. Tady tam místa, ukažte. Aha, jo, tady se posunou dozadu ještě. Tady pět vozíků, že? Dokonce šest. No, zase je to... Tam by možná souhlo, jo? Mhm. To půjde asi takhle. Jo. Zkouším, jak to tady právě se tam vytočí vždycky. Ale hlavně to bylo bezpečné, no. Jenže zase za provozu by to bylo složitý o tom, že jo, ve městě, když pojde, tak... Potom už tady... Tam ještě dost místa, ještě půl metru. Hmm. Tak trošku a teď, no, točí. Perfekt. Zkusíme, jak to půjde, no. Je to ještě z vozíku, někde v tom provozu. Smavě. No je to. To takhle budeš na zastávce, to je porohodička. No.